Chcete někomu pomoci, ale nevyznáte se v nepřeberném množství charitativních aktivit? Bojíte se, že váš dar někdo zneužije? Chcete, aby vaše pomoc přišla přesně tam, kam si vyberete? Pomáhejte spolu s námi, jsme spolu dětem. Navštivte náš projekt Dejme šanci dětem na www.sance.cz a podpořte konkrétní dítě z dětského domova. Přečtěte si jeho reálný příběh a zjistěte, co opravdu potřebuje. Podpořte jeho vzdělání a talent, dáte mu tak dárek na celý život. Výše vašeho daru je zcela libovolná a půjde v celé výši na vámi vybrané dítě. Nebo zašlete dárcovskou SMS ve tvaru DMS Mezera spolu dětem na číslo 87777.